Hezké dobré odpoledne. Krásné, propršené středeční odpoledne. To, že prší, je vlastně výhoda, že dneska se budeme věnovat hře, který tato atmosféra velice sluší. Pravda. A doufám, že prší i u vás, ne, že bych vám to nějak přál, ale vzhledem k tomu, že jste tady s náma, tak se určitě taky chcete věnovat týhletý 15 let starý pecce. Jardo, co dneska budeme hrát? Dneska budeme hrát hru z roku 2001, která vyšla o prázdninách 2001. To znamená, že nedávno jsme si v podcastu bavili o jejím výročí. Budeme hrát konečně Deus... Ne. Budeme hrát Maxe Payna. Budeme hrát jedničku Maxe Payna. A začneme od začátku. Máme připravený jeden mod, který je takový nejpopulárnější pro Maxe Payna jako modifikace. Tak si ho pak zkusíme na konci. To jsem zvědavý. A tím se vlastně mrknem tak trošku jako oklikou a můžu se mrknout do úplně jakýhokoliv levelu, protože ten mod má odemčený úplně všechny úrovně. No, tak to je paráda. Já si myslím, že to nebudeme nějak dlouhodobě prodlužovat, každopádně... Dlouhodobě rozhodně ne. No jasně, ale ještě připomeneme, že psát nám můžete na našem chatu, který je na hrej.cz a tam ho budeme i sledovat, takže jestli nám chcete něco říct, nějak se s náma podělit o svoje zážitky z Maxe Payna, nebo se nás na něco zeptat, tak prosím, pište nám tam, protože na YouTube ani na Twitchi chat nesledujeme. A doufám, že všechno běží tak, jak má, kdyby náhodou byl jakýkoliv problém se zvukem, s obrazem a tak dále, tak nám to prosím taky dejte vědět do toho chatu. No a tím pádem můj úkol tady je teď pro tuto chvíli vyřešen a my se můžeme pustit do hraní. Takže já ti předávám žezlo. Předej mi žezlo, já si předám tady hru do okýnka a... Hrajeme původní verzi a nebudeme jí hrát úplně od začátku, nebudeme si pouštět tu úplně první úroveň, kdy Max Payne se dozví, že mu umřela žena a dítě, ale už to máme rozjetý, ale jsme v první regulérní úrovni, znamená Roscoe Street Station, ty jsi na ní vzpomínal v posledním hápodu, tak myslím, že bude takový hezký si jí zahrát znova. Schválně, jestli Pavel bude takový ten člověk, co říká, a já si pamatuju, že tady za rohem bude tohleto, a pak si pamatuju, že tady za rohem bude tohleto. Tak to se píše, že budu, protože já jsem se na tohleto vysílání připravil a no pun intended, mám připraveno spoustu špičků. Já jsem si tady s Pavlem dělal legraci předtím, než jsme začali vysílat z toho, že vždycky, jako když se sejdeme my dva ve videu, tak se radost násobí, nebo jak se říká. Ano. A hmotnost taky se násobí. myslím, že dneska už jsi z toho vytrpěl dost. V reálném světě, tak tě nebudu trápit ještě v tom virtuálním. Tak, rovnou, hele, chat už se nám plní otázkama, tak rovnou můžeme začít, ještě než se pustíme do samotného rozebírání té hry, otázkou, jaká část pro nás byla nejhorší. A Dialgon píše, že pro něj to byla mise v mrakodrapu. Nejhorší pro mě určitě bylo, hnedka tady na začátku dáme ten zpomalený čas, jo. Nejhorší pro mě určitě bylo prostřílení se v té, když jsi šel za Albertem Woodnem, do takový tý mansion, jak jsi tam chodil po schodech, takový hezký schody, tam byly obrazy, tam byly. Takže myslíš ne za Albertem Alfredem. Ne za ním, ale za Donem Punchinellem. No, ale on tam byl taky, že jo, ten Budn. Missy Angel of Death a tam si na konci potkal Nicole Hornovou, která ti šlehla Valkyr a uvrhla tě do toho druhého krásného psychedelického snu. Což vlastně je odpověď vlastně na tu otázku, ano, nejhorší. To byly ty nejhorší moje části, kdy tam člověk pobíhal po těch uzoučkých červených linkách a následoval pláč dítěte. Člověk má rozhodně Maxe Payna zafixovanýho jako tu hru, ve který se, jsou nějakým vývojáři, tu hru, ve který se skvěle to ovládal, protože to bylo nový, že? Když se takhle skočil, tak to určitě skvěle ovládal. Jenže, ono, když si tu hru dneska zahraješ, tak zjistíš, že ty skoky jsou moc rychlí na to, aby si jako stihnul něco zamízit. A jenom s pomocí modů se ti povede se vrátit do té atmosféry toho, jak si myslíš, že to tehdy bylo. A ono to vlastně takhle úplně nebylo. Ono to bylo dost takový, že jsi to musel vychutnávat, ty věci, než že bys je zažíval permanentně v každý minutě.
Ale o to víc si vychutnal samozřejmě. Každopádně už tady v této první úrovni si můžete všimnout toho, že střílení do kachliček přináší ten uspokojivý efekt odlupování materiálu a zároveň i také ten skvělý zvuk charakteristický. Mm-hmm. A myslím, že mi to půjde o dost líp, když si teď jako koukám na svou formu, o dost líp, než když jsme hráli minulý týden Deus Ex, který stávkoval sám o sobě. To je dobře, to je dobře. Tak, Max už nám tady běží s brokačkou. Vzhledem k tomu, že teď se tady toho moc neděje, nepřátel je poměrně málo, tak se můžeme nějakým způsobem zmínit o tom, jak probíhal vlastně vývoj samotné hry. Remedy se o Max, jako o projektu Max Payne začali přemýšlet už někdy po tom, co vydali Death Rally a mm-hmm. ještě nějakou jednu svoji hru, teď si nevzpomenu, jak se... Vydali Death Rally. Jak se jmenovalo? Před Maxem Paynem bylo Death Rally. A původně ta hra začala vznikat už někdy po roce 96. Mm-hmm. Na E3 98 už jste mohli popatřit nějaký ty prvotní původní trailery, kde ta hra ještě vypadá o dost jinak než teď. Z části i proto, že tam v pozdější fázi vývoje došlo k poměrně razantním změnám v technologii. Každopádně tyhle ty trailery, pokud vás to zajímá, tak se určitě na YouTube najdete, protože vám můžou poskytnout docela zajímavý vhled do historie této hry. A určitě není bez zajímavosti, že Max Payne vyšel v roce 2001 a Matrix šel do kin někdy v roce 99, říkám to správně. Tak Maxovi se strašně moc jakoby připisuje právě to, že si vzal inspiraci z toho Matrixu. Jenže ono to tak není úplně pravda, protože samozřejmě začal vznikat ještě dřív, než vůbec se Matrix v těch kinech objevil, takže to byla spíš taková šťastná náhoda. Jsi se tak zastavil v tom povídání? No, já se tady kochám, protože jsem teďka jako se najednou naladil na tu nostalgickou vlnu. Si úplně pamatuju, jak mi vždycky bylo líto tady toho člověka. No. A on je blbej sám, on tam jako vběhne okamžitě, že jo? Podobný hry mi přijde, že se do té doby, než vyšel ten Max Payne 1, že do té doby se takovýhle hry, které by se snažily být jako filmový, tak se moc nedělali. Že jako ano, byly hry tohoto ražení, jako střílečky myslím, který si ovládal takže jako takhle jednou rukou seš na myši, druhou rukou na klávesnici a takhle ovládáš ten pohyb a zároveň ten pohled. Ale až Max Payne podle mě dovedl do toho, co se pak ostatní snažili napodobovat. A to je jistá úroveň filmovosti. Protože přece jenom, když si to porovnáš třeba se střílečkou, jako je Apocalypse, která byla na prvním PlayStationu, kde byl třeba Bruce Willis, že jo, hlavní hrdina, a ten engine se pak použil pro prvního Tony Hawka, tak to byla prostě střílečka, ve který si jenom chodil a střílel. Nebo z podobné doby byla střílečka Expendable. Jo? To byla opravdu jako jednoduchá, skoro by se dneska dalo říct, až jako automatová rubanice, ve který si toho moc nedělal, jo, vlastně vedle toho základního střílení. A v Maxi Paynovi paradoxně toho taky neděláš moc. Chodíš a střílíš, občas máš nějaký tlačítko, ale ten zážitek z toho je o dost jiný, než bys čekal u tohoto typu hry, zejména na konci 90. let, na začátku nového tisíciletí teda. Když už mluvíme o té úrovni filmovosti nebo obecně té inspiraci filmama, tak určitě není bez zajímavosti, že kromě té absolutně jako hmatatelné nebo viditelné souvislosti s filmem Matrix, která je ale v podstatě jenom v rámci toho bullet timeu. Já nevím, k čemu chceš teď dojít, ale inspirace filmama je tam dvojí. No, možná, že se v této informaci sejdeme, protože ta daleko zásadnější, podle mě, je inspirace v kinematografii Johna Woo, kterou ta hra v podstatě nepopírá. Dokonce je tam i takový jako pousmání na fanoušky Johna Woo, protože v jedné scéně se tam potřebuješ dostat do nějaký hlídan budovy a právě heslo je John Woo.
A... Já jsem si to neuložil. Ach jo. Ale ono je to tak dobrý, že si to dáš znovu já. Každopádně i to, jak třeba Max Payne drží pistoli, tak je dost charakteristický pro... A to jakou pistoli má? Přesně tak, pro komisaře Tekilu z vyjáků, jako je třeba Hardboiled a podobně. A taky ze hry. Ano, z úžasné hry Stranglehold, která se pokusila... Mě jako v určitých fázích Maxe Payne dost připomínala. Tak ale musela být. On vlastně Max Payne připomíná toho detektiva Tekilu a bylo by trošku blbý, kdyby detektiv Tekila potom nepřipomínal Maxe Payne, byť samozřejmě detektiv Tekila byl první. Bohužel Stranglehold takový úspěch a takovou popularitu nedokázal napodobit. Hmm. Já se teď budu věnovat chvíli chatu, protože se nám tam objevilo poměrně hodně dotazů. Nejzásadnější tady vidím pozdravy Pavlovi z Plzně, tak děkuju hoste 265, toho si samozřejmě vážím. A David Joe píše, že během skoku šlo vystřelit jenom dvakrát z brokovnice a myslí, že šestkrát z Berettama. Jednou z brokovnice a pak, až když se dostal na zem, tak si mohl vystřelit tu podruhý, ale si můžeme za chvilku ukázat i názorně. Koukej, zkusím vystřelit, koliká to půjde s těma beretama. 2, 3, 4, 5. A šestej byl už na zemi. Tak, host 347 říká, na YouTube všichni streamují No Man's Sky a vy hodíte live retro. No právě proto, že to dělají všichni, tak jako... Když bude mít No Man's Sky, tak budeme streamovat No Man's Sky. Co pak tam máme dál? Host 882. Do dneška nevím, o čem ten příběh pořádně je. Pamatuju si to jako malý, když nás zajímalo jen Bullet Time a dva ingramy v ruce. Hele, ale já si tohleto přesně taky vybavu, že jsem měl jakoby ne problém pochopit, o čem je příběh, ale bylo mi to úplně jedno, o čem je ten příběh. Tak to já ne. Mě to docela zajímalo už tenkrát. Ten příběh samozřejmě je hodně inspirovaný klasickýma noárovejma zvyklostma, který se v podobných příběhách v literatuře nebo ve filmu objevují. Prostě Max Payne je bývalý detektiv, který se po smrti nebo násilné smrti své manželky a ženy nechá v podstatě přesunout do hlubokého utajení, začne operovat jako vlastně agent prostřed mafie. Jeho zástěrka je ale bohužel velmi rychle odhalená a ještě navíc, kromě toho, že po něm teda začne jít i mafie, tak se velmi rychle dostane do hledáčku svých bývalých kolegů, protože na něj hodí vraždu bývalýho parťáka. Ona je nejen odhalená, ale je to podobný třeba zápletka, jako je ve filmu Volavka, nebo pro nás známější Skrytá identita, kdy o tom, že ten Max je u mafie, tak o tom ví jenom jeden člověk a ten jeden člověk umře. A pak jako je těžký prokázat opak, že? No. A co tady máme dál? V jedničce mě nehorázně štvalo, že hned po dopadu se zvedá a nemůže střílet dál z podlahy, když třeba potřebuje dorazit poslední dva chlapy. To bylo tuším ve dvojce. Ve trojce. Až ve trojce to bylo? OK. Matej se ptá, jestli si myslíme, že bude čtvrtý díl. Já bych si to docela přál, ale asi už jako... Myslím, že ne. Ten příběh, tak jak je odvyprávěný, tak je v pořádku a... Spíš by se mi líbilo, kdyby vznikla další střílečka s podobnýma mechanismama, ale to bylo hezký, Max Payne jako takový už bych ho nechal odpočívat, už si užil chlapec svoje. Zase jako, jak jsme se o tom bavili v tom podcastu nedávným, tak ono je hezký, že oni využili vlastně tu velmi jednoduchou zápletku na maximum, jo? Že z chlapíka, který tady prostě chodí, běhá, střílí, zabije x tisíc chlapů během celého toho hraní a několikerýho opakování, tak se z něj pak stala jako v podstatě troska. Jo? Taková dost, jak se to říká, s dost zničeným životem. A ten zničený život se povedlo ukázat ve hře. Ne jako jenom, že ti řeknu, ono to postava má jako zničený život. A že třeba to, že tady bereš ty prášky pořád, tak se ukázalo, jako, že to asi není úplně to nejlepší, co bys mohl dělat v životě. A oni si s tím dost pohráli v té trojce. Izar píše manželky a ženy, což je asi narážka, na to jsem se přeřekl, samozřejmě manželky a dcery. Dialgon se ptá, díky čemu je pro nás Max Payne výjimečná hra. Mně to
prostě tím, že ve své době to bylo absolutně unikátní a dosud neviděný zážitek. Je to tak. A ono částečně i jako tam v tom roce 2001 stačilo prostě, když to má super grafiku, jako jo. Tam jako nic moc lepšího člověk nepotřeboval, prostě nic moc lepšího ani nemohl vidět, jo. Protože když se to porovnáš třeba s nějakým, já nevím, Unreal Tournamentem nebo Quakem 3, který vyšly těsně předtím, tak oni jako mají taky super grafiku, ale mají jinou, mají jako stylizovanou. Max Payne se snaží být realistický a v tom jako byl jiný než prakticky všechny hry, co tehdy vycházely, jo. Prostě když si podíváš jako na hry, jako já nevím, Sin nebo Half-Life, jednička, tak málo která se snažila být vysloveně realistická. Tady jako, tady nenajdeš, kromě teda nějakých jako cutscen, nebo respektive obrázků v komiksu, který si pak jako ukážem, tak tady nenajdeš moc jako divných věcí, jo. Tady prostě jdeš nějakou uličkou, jo, jdeš metrem, rozbíjíš kachličky a tady máme mimochodem komiks. S ohledem ještě na tu v podstatě realističnou grafiky se sluší říct, že autoři už tenkrát v podstatě cílili na fotorealistickou grafiku. Oni se v roce 99 dokonce vydali do New Yorku z Finska a dokonce měli takovou jako fajn společnost, provázeli tam bývalí policajti, kteří jim ukázali právě tu odvrácenou stranu New Yorku, kterou oni potřebovali pro účel této hry vidět. A já si pamatuju nějaký dobový rozhovor, tuším ze Score, kde se právě tuším, že Sam Lake chlubil, že tam natočili prostě 10 000 fotografií. To byl Petri Jarvilech to, ten rozhovor. To byl ještě ten, to byl ještě takový ten blondětý, že jo, ten co měl účest na Ivana. Přesně on. Si pamatuju, že když jsem tenkrát četl ten rozhovor, tak mi přišlo, že právě teda tenhle ten člověk je ten, kdo stojí za tím vývojem té hry a potom vlastně s Maxem Paynem se pořád pojí právě jméno Sama Lakea, který mu i věnoval obličej. A je to právě tenhle ten Maxův obličej, který už mu zůstal jako ten typický. Prostě ani ten herec, který ho nahradil ve druhém díle, a ani James McCaffrey, který mu patří Maxovo hlas od jedničky a který mu nakonec teda věnoval i svoji podobu ve třetím díle, už to nedokázali zvrátit. Byť teda musím říct, že s postupem času ten jeho už klebek působí spíš jako komicky, než... No, on už tehdy, jako na mě už tehdy působil komicky, já už jako jsem si říkal, že takhle asi by se celou dobu netvářil, jako kdyby snědl kyselý brambor, ale jako člověk se to s ním prostě spojí, no. Je to velmi jednoduchý si to s tím spojit. Host 347 se ptá, co říkáte na lékárničky? Baví vás, jak je to tady v tom Max Paynovi, nebo jak se to v dnešní době převažuje? Dobrý život po chvíli sám? Nemůžu říct, jako, že něco mě baví, něco mě nebaví, ale ono to tady je z více důvodů. A mně se líbí spíš ten důvod, než to použití. Jo, že, který byl pak následně, teda, jak jsem říkal, rozvedený v trojce. Mimochodem, škoda, že jsme si nenačítovali granát. Protože v té místnosti předtím, kde jste si mohli všimnout několika krys, tak kdybychom do díry hodili granát, tak ty krysy by nás potom přivítali s Desert Eaglema, což je takový jako easter egg. A obecně těchto easter eggů je v té hře víc. Poměrně hojně skládá poklony různým jako filmům, seriálům a tak dále. Za chvíli uvidíme třeba poklonu filmu Matrix, myslím si, že si ji všichni všimnete. A mezi jiný bych počítal třeba tajnou skrytou místnost, která skládá hold Buffy za pířce upíru. Nevím, jestli si to pamatuješ, ale možná i my se tam v rámci toho vysílání stihneme podívat. Tak, host 265 říká, že Max Payne už se tehdy hrál dobře na PS2 oproti jiným hrám, který portovali z PCčka. Nevím, já jsem to v té době nehrál. A hrál jsi to teď? Hrál jsem to chvíli, protože se mi to moc nelíbilo, ale tak samozřejmě ten časový posun člověku trochu změní jako to, jak je s čím spokojený. A LordBrain.cz říká... Mně se líbil ten parádní mod ve stylu Matrixu, kde je ta legendární scéna při kontrole na kovy, jak to tam všechno rozstřílí. Já jsem si samozřejmě ten mod stahoval taky.
A musím bohužel říct, že nevydrželo to teda zub času, teda ten mod. A ale konkrétně... Ta scéna z toho filmu je furt dobrá, ale ten mod je prostě takovej narychlo splácený, ale dá se říct. Ale má dvě písničky z Matrix soundtracku, obě dvě jsou dobrý a obě dvě se tam hodí do té akce. Jsou tam tuším Propeller Heads a Lunatic Calm, takže... Jo, Lunatic, jo, ty Lunatic. No, ne, není tam Vašek a spol. A Aleš. Jo, to byl můj oblíbenec. No a na tuhle tu naší současnou rozmluvu můžeme navázat dotazem od Woodvise, který se mě ptá, jestli poslouchám Marilyna Mansona. Já vím, že tenhle ten dotaz přišel už do minulého hápodu, kde jsem bohužel nebyl, takže Woodvise, byť se to netýká Maxe Payna, tak jenom ve zkratce, už určitě ne tolik jako kdysi, ale jeho triptych Antichrist Superstar, Mechanical Animals a Hollywood považuji za vrchol jeho tvorby a album Antichrist Superstar považuji za jedno z nejlepších CDček všech dob. Doufám, že ti tahle ta odpověď stačí. Davido ještě vzpomíná na Kung Fu Mod, ten si taky pamatuju, ten byl docela OK. Neprozrazuj. Host 666, nazdar chalani, zdravím z Koreji, vaše videa stíhám live vždy až v noci, ale dobře se při nich zaspává. Arigato. Takhle se tam nemluví. tam prostě... Hachimoto. Tam těžíš minerály, jako v jižní ve Starcraftu a v severní prostě živě. Mine more minerals. Ne, moment. We require more minerals. Pavla pozdravuje kamarád Kim Jong-un ze severu, recenze Homefront Revolution. Tak děkuji a doufám, že už se s ním nikdy neuvidíme. Hodili granáta. Garnáta. Mě třeba hrozně při hraní bavilo si v té akci tu hru zapauzovat, protože ona pak jako ta kamera hezky obtáčela Maxe Payna, byly tam vidět ty... tak tohle je poklona Matrixu, to je to, o čem jsem před chvílí mluvil. Teď se potkáme s Alexem Boldrem, což je ten náš parťák, kterým jsme před chvílí taky mluvili. Hold it. Max, Jesus, you almost gave me a heart attack. Ty polystyrenový kasla, nějak hezky spadly. Dialgon se ptá, jaký mod je podle vás nejlepší pro Maxe Payna 2. Já si pamatuju, že jsem zkoušel Cinema mod. Ten jsem neskoušel. Já jsem zkoušel mod, který se jmenoval Helsing. A ten si jaký pamatuju. Byl to ten, který tam přinášel nové zbraně, hudbu, kostýmy a... na motivy toho anime. Ale Cinema tam přinesla nový... přinesla tam hudbu ve chvíli, kdy si zapneš ten zpomalený režim. Přinesla tam nový model pro Maxe Payna. Přinesla tam tuším jednu novou zbraň, což byl rotačák. A ještě jednu věc tam přinesla. Ale jako, jestli máte Maxe Payna na PCčku, tak si pro něj musíte nainstalovat mod Cinema. Myslím, že už vyšla nějaká jako Cinema 2 nebo jako Cinema 3, ale pořád je to samý. Tak rozhodně doporučuji Cinema. A David ho ještě zmiňuje, že dobrá šílenost byl first person mod. A ještě vlastně ten, předělávka Dark Forces Maxe Payna, Star Wars mod. Možná se to jmenoval přímo Lightsaber mod, ale jako... Jo, Lightsaber mod. Ale Star Wars, prostě mohli jste hrát jako za Luka Skywalkera místo Maxe Payna. Mate říká, že si pamatuje, že když to chal poprvé, tak byl naprosto unešen z drojících se kachliček. Ještě to mám uložený. To je pravda, o tom jsme vlastně mluvili, o těch kachličkách. Já mám podobný zážitek z druhého dílu, na který nikdy nezapomenu, protože v prvních minutách... Zabiješ toho, který se spadne dozadu do těch... Přesně tak, do těch tam poprvé jsem nějak jako začal registrovat Havok Engine a absolutně mě to nadchlo. A mimochodem teda, to, co já tady jako, ne že bych to chtěl ukázat, ale to prostě to tak je v té hře. Když tady vidíte uprostřed ten zaměřovat, tam kam míří Max, tak ono se tam ne vždycky ty kulky trefujou, ty jak oni lítají jako všemi směry. A to není chyba, to je feature. Prostě to zase, jak jsme mluvili o tom realismu,
snažili se přiblížit realismu. Když dáš před sebe dvě zbraně a budeš střílet pořád, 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 tak to taky nepůjde pořád do stejného místa. Přesně tak. Upsilon se ptá, jestli prošvih hodně, asi přišel teď. On přišel ale hodně, no. Lady Maya ho upozorňuje, že přišel asi o 25 minut, tak ty si eventuálně nahradíš. Děkujeme. Děkujeme. Tak, tady je podivný člověk v baloňáku, který má přiléhavou přezdívku. Kaufman. Ten byl ve dvojce. Ten byl ve dvojce, tohle to je BB. Hmm. Je to backstabbing bastard. Alex? Alex! Nějaký překvapilo, že vlastně, když jsem se snažil vzpomenout, jako kdo byli hlavní záporáci, tak jsem si vzpomněl, že jediný hlavní záporák byl prostě Kaufman. Ale to byl takový jako, ani ne boss, to byl prostě jako nepřítel, který měl trochu víc života než... No, hlavně než... to byl prostě nějaký vedoucí uklízecí no. společnosti, nebo jako nebyl, ale vypadal tak. Co se týče ještě nějakých inspirací, který Max Payne hodně silně protežuje, tak je to severská mytologie. Protože v té hře je spoustu termínů právě ze severské mytologie. A termitu. A termitu. A namátkou můžeme vzpomenout třeba na noční klub Ragnarok, který prostě projdete v rámci jedné hodně, hodně temné mise. Nebo na drogu. Nebo na drogu Valkyr. Nebo na to, kam se dostaneš, když umřeš v severské mytologii. Do Valhaly. No a vojenská síť. Zase granát. Vojenská síť se v té hře jmenuje Yggdrasil, což je ten strom, který jako... Vyda. No, po prvním dílu poměrně záhy, v podstatě za dva roky, vyšla ta dvojka. A pak se série Max Payne na docela dlouhou dobu odmlčela. Mm-hmm. Vlastně ten další díl vyšel až v roce 2012, ano. Čili za 9 dlouhých let, ale to čekání bylo přece jenom přerušeno a bylo přerušeno filmem, kterým hrál Marky Mark a jeho jediným světlým bodem byla Mila Kunis. Byla tam jedna dobrá střílecí scéna. No, tam byla jedna jediná střílecí scéna. V tom dvouhodinovém filmu bylo asi 7 vteřin dobrýho filmu. A to bylo tak nějak jako celý, bych tak jako to shodnul. Mně se docela líbila jako... Mila Kunis, já vím, ale... Ano, ano, ale jako... Byť to byla úplná blbost, tak umělecky stvárněná se mi docela líbila ta scéna, kdy ta domnělá imaginární Valkýra vytáhne nějakého toho drogového... Nějakého toho drogového dílera z okna. A tam to je snad jako jediná nebo jedna z mála scén, kdy se v té hře právě objeví Bullet Time. Nevím, jestli to pamatuješ, ale Max ve tím... Filmu. Ve filmu, přesně tak. Dialgon se ptá, kdy budeme hrát dvojku. No hnedka, jak přijde její výročí. Takže za dva roky. A tak mohli bychom o tom přemýšlet. Mohli, ale nebudem. Dvojka je navíc docela krátká. Já jsem se schválně před natáčením koukal na web How Long to Beat. Že mě zajímalo, jak dlouhý je vlastně první Max, protože jsme se o tom taky bavili v H-podu v souvislosti s tím, že právě s druhým dílem byla velká kontroverze, že ta hra je hodně krátká, ale i u toho prvního už se na to recenzenti docela stěžovali. Tak v průměru by vám Max Payne měl zabrat 9 hodin, což v dnešní době je na střílečku skoro až jako hodně, ale tenkrát z toho nebyli kritici příliš nadšení. Je, a já si pamatuju na tu část, která mě štvala. To byla ta část, jak jsme se o ní bavili i v podcastu. To byl konec prvního aktu, začátek druhého. Tak jak tam nemáš zbraně. Jak nemáš zbraně, no. Jo. Tam přijdeš do toho baru, kde je ta prostitutka Candy Dawn, myslím, že se jmenuje, a orálně tam uspokojuje jednoho z gangstrů. To nemám až takhle nastudovaný. No to já si pamatuju tyhle ty. To jsou ty špičky. To mě nepřekvapuje. No. David Jeho říká, že film byl katastrofa, hra o bullet time a ve hře byla jenom taková jedna scéna. Hlavně hra o střílení, je to střílečka, oni no, prostě tam dají jako jednu drama. Přestřelku.
A kež by natočili něco jako Johna Wicka. No, nemusí jako prostě. John Wick je Max Payne. Mimochodem, původní prototypy Maxe Payna se jmenovaly... se jmenovaly, teď nechci kecat, ale Max Heat a tuším, že něco jako Dark Justice nebo něco takového. Oni to pak použili ve druhém díle a udělali z toho takový komický... z drama s erotickým motivem. A... To byl Dick Justice, tuším, nebo něco takovýho. A jo, a pak byl Max Heat a to bylo... Variace na Miami Heat. Jo, to je pravda. A kromě toho už v prvním díle se objevila moje oblíbená telenovela Lords and Ladies, kterou jste vlastně vždycky viděli jako jednu epizodu, pak jste zase hráli chvíli, pak někde zase byla zapnutá televize z Lords and Ladies a ke konci se konečně jako vyřešil ten problém Lorda Valentina a jeho lásky, které konečně nebylo přáno. To jak kolem tebe prolítávají ty kulky, tak to je pořád dobrý. Furt dobré. Tak, na jakou hlášku ze hry si nejvíc pamatuješ? Za Davida Jacha je to tady máš It's Pain. Ladies. Ano, to jsou Lords and Ladies. Já si pamatuju na I Release My Finger from the Trigger. Já už bych měl možná jako problém, že se mi ty hlášky strašně jako splývají ze všech těch tří dílů, takže těžko říct. Jako vím jistě, že na hlášky byla poměrně bohatá taká ta epizoda, nebo ten Mise ze dvojky, kde si doprovázel jinýho Cognityho v kostýmu kapitána. Hey. Jo, přesně tak. Captain Baseball Bat. Captain Baseball Bad Boy. A Bicycle Helmet Girl. To byla ta jeho nemesis, nebo možná kámoška, těžko říct. Tak, Mono se nás ptá na No Man's Sky, to je hezký, dneska ale... řešit nebudeme, ale nějaký informace už se o tom objevily i u nás slyšel, na hry. Já jsem slyšel, že to je na PS4. Nevím, co je na tom pravdy teda, asi, ale... Asi, jo. Takže prý je to hra. No. Já nevím. Já bych to nepřehnal. To jsou jako nepotvrzené spekulace, ale fakt nevím ještě. Ten si to tady vyloženě užívá. No, vcítil jsem se celý do 90. let teď, i když to je hra z roku 2001. Ten po mně půjde, že? Myslím, že jo. Ustřel mu hlavu. Jsem good cop. Woodwiz říká, že ve dvojce, když zpomalíš čas a střílíš, tak při nabíjení Maxu dělá takovou tu otočku. Ne, to není přesný. Když střílíš hodně a zabiješ když zabiješ dva nepřátele, tak on udělá rychlou otočku, kdy jako se otočí jenom sám kolem sebe a nabije aktuální zbraň. A když zabiješ tři nepřátele, tak se celý ten čas jako ještě víc pomalí a on udělá takovou tu otočku, když se kolem něj i točí kamera. Mně se to moc nelíbilo, protože mi to do té hry moc jako nezapadalo. Mně se to líbilo takzvaně skvěle. Jo, tak to je dobře. Mně přišlo, že jako proč by detektiv měl něco takového dělat, ale... To, že je Max motherfucking Payne. Videk říká, že pokud si dobře pamatuje, tak někde v pokoji je skrytá kamera, to je pravda, to je tady bacha. Tady. Nejsem si jistý, jestli to... Myslím, že... A je to v pokoji, kde právě hned vedle postele je zeď. No to je tady, ne? Ne, to je ještě jiný pokoj.
nepamatuju. Já myslím, že to je za tím plakátem. Právě ten obraz, tam visí obraz, který ty můžeš srazit a tím to zjistíš, že to tam jako něco je a najdeš tam kameru, kterou právě hlavní záporačka Nicole Horn používá na špičky tý skrytý organizace. Čí jsou Horn? Aby je pak mohla vydírat. Tohle si pamatuju, že jsem si říkal, kam to vede, kam to vede, jako nikdo. Tak tady právě... Ups. No. Dostal kolík pro svůj dělík. Tak, máme nějaký další otázky v chatu. Mate píše, že by mohli vydat na PS4 sbírku všech dílů. Mě by možná stačila ta trojka, jako... Mě by stačilo na Xbox, no. Tak, ta v pokoji skrytá brokovnice, tu jsme viděli, ta tam byla nastražená. Jsem tady neměl moc rád to použití těch granátů a koktejlů. Jsem snad jako nikdy nepoužil během toho hraní. A jenom když mi fakt došly náboje, tak jsem jako... A to se moc nestávalo. To se nestávalo. A jako... Tady jich je docela hodně, jako to si pamatuju, že tady ta přestřelka... Bude vyřešena swiftně. Aha, tak to bylo možná ještě jiné, no, v tom vrchním patře, těžko říct. A pamatuju si, je to v jedničce, ten, když jdeš do té restaurace, jak to tam všechno vybuchuje, hoří a tak, ano, co je... do ní dostaneme, ne? Teďko, není to náhodou další mise? Ne, to je mise. Až ke konci, protože to je mise, která... Tady je ten... Jo, ano. To je mise, která tuším následuje po misi na tankeru, a nebo je před ní, teď se nejsem jistý. Ale myslím si, že je po ní, protože právě tahle ta situace v té hořící restauraci Maxe naštve do té míry, že se vydá sejmout mafiánskýho Dona Punčinela. Ježiš, a já si pamatuju na hlášku, teďko mě, jak mě to úplně vytanula ta hláška. Max! Dearest of all my friends. pak bylo ve dvojce Have no fear, Vlad is here. Tak, David Jao říká, že restaurace je za druhou polovinou a není lehké se z ní dostat. No, ale my bychom teďko mohli udělat to, že bychom to mohli schodit na chvilku a přepnout se do toho módu. Vrně. A tam si můžeme vybírat úplně jakoukoliv úroveň chcem. Dobrá, a počkej, nejdřív se dostaneme tady do té suši prádelny, nebo jak se to... Jo, to si pamatuju. Já jsem si říkal, tak teď už budu někde u konce, ne? To už je fakt jako dlouho. Protože jsem samozřejmě to hrál asi tak 3 hodiny, jako jsem neuměl moc jako dobře ovládat tu hru. Říkal jsem si, jako, že už to hraju fakt dlouho a z této úrovně se nejde dostat, protože je hrozně těžká. Člověk nemá ty zkušenosti, nemá s tím porovnávat ještě tehdy moc. Tak samozřejmě jsem si vzpomněl na svoji oblíbenou hlášku, ale to není ani tak hláška, ale je to ten maniakální proslov Jacka Lupina na konci prvního aktu, protože ten fakt jako stojí za to. To nedáš, nebo... Ne. Jo, tohle to je super, jak to je. Druhá. Ještě odlítne. Tady v nich jsou... v některých teda jsou painkillery. Woodwiz říká, že ve trojice se mu nejvíc líbilo, jak seděl na baru a pak hřbitov. Mně se taky snad nejvíc líbily ty scény z New Jersey, prostě bych bylo málo a nebyly tak jako častý. Nejlepší bylo letiště. Jako ten úplný konec? Tak to se mi ještě víc než letiště pak líbila ta přestřelka v těch kancelářích, v tom jako hlavním... Nejlepší tam... bylo letiště. A ne, protože v těch kancelářích se dali prostřelovat ty kubikly. Ne, nejlepší bylo letiště. Nevíš o tom nic prostě. Nejlepší bylo letiště. Jako prostě nic není lepšího než letiště. Ve chvíli, možná nádraží vlaku. Ve chvíli začnou hrát Held Tears. To je úplně...
A jedeš prostě. No cover, no mercy, prostě jenom jedeš. Najděte si na YouTube video Max Payne 3, no cover, no mercy, airport. Prostě, to je shooting Nirvana, nebo jak se tomu. Tak, podíváme se tedy na ten mod. Podíváme se na ten mod, až mě tady zabijou, což nebude určitě dlouho trvat, protože mám nula zdraví téměř. A upilovanou brokovnici. Upilovanou brokovnici. Což nebyla moje oblíbená zbraň teda. To je taky jedna zbraň, kterou jsem snad nikdy nepoužil. Používal dost často. Já jsem se teda celou hru těšil, až konečně dostanu ten Cold Commando. A pak už jsem ho snad nikdy nedal z ruky, dokud jako do něj byly náboje, tak... Já jsem používal často berety, protože to prostě mi přišlo cool. A uziny jsem používal hodně. A tady bude hodně nepřátel, pojď má dveřma. V případě je nejlepší tam jít s jednou beretou. Tak nic. Ve trojce to takhle fungovalo, že jsi jako zamířil na ty hlavy, vystřelil a byl to jejich konec. Ale v jedničce Počkej, musíme to vypnout, že? Tak nás hoď do studia. A jsme ve studiu. Zase se můžete chvíli dívat na naše milé sympatické tváře, které svými rozměry vyplní skoro celou kameru. David Joe říká, že ten Colt žral enormně nábojů, to je pravda, ale zase si s tím byl schopný v podstatě na jednu ránu zabít kohokoliv, takže... Sorry. Tak. Takže říkáš, že tady to bylo někde, jo? Co myslíš? Punchinello's Restaurant, to bude ono. Tak jsem měl pravdu, protože hned potom je ten Manor, kde se potkáš s trojkou, s takovýma těma třema drsňákama. Je nutno říct, že hrajeme mod Kung Fu, který změní to, že jak Max vypadá. Změní to na detektiva Tequilu. Změní to, že může používat Kung Fu. Takhle bych chtěl taky umět používat Kung Fu. Možná bych se to naučil. Já umím Kung Fu. A může skákat samozřejmě. Šotky se ptá, jestli jsme to někdy zvládli hrát. Já jsem to nedohrál, je promiň, to je jiná otázka. Na mobilu a tabletu. Já to mám na mobilu. Chvíli mě to i bavilo, ale mě tyhle ty věci prostě nikdy nevydržejí. Ty si pamatuju, že jsem tuto misi jako opakoval nesčetněkrát. Takže tady jako není prostor pro chyby, to musíš. Musíš proběhnout skvěle, no. Tady bude taková ta trubka, nebo taková ta plynová bomba, kterou pak jako se, která pomalu někam letí, když někam vstoupíš do nějaké místnosti a ty pak musíš jako se před ní schovat. Do schodu jedině salto. Ze schodu taky kouká. To nebylo úplně šťastné. Tady bude stát. No, tady to, a tohle mě vždycky zabilo teda, to musím říct, že to není poprvé, co tohle vidím. Tak, směle do toho. Půjde do toho. Ten oheň samozřejmě nevypadá nějak úžasně na dnešní poměry, ale tehdy jsem si říkal, že nic lepšího prostě už být nemůže, že to je jako, že konečně jsme se dostali do té fáze, kdy grafika už jako nemůže být lepší, prostě to není možný. A pak vyšel Order a já si furt myslel, že Max Payne je hezčí. No ale... V chatu jsme zatím ticho, takže se tady můžeme v pohodě věnovat. Ještě já myslím, že tady nesmíš právě čekat, ale nechci... Ne, můžu čekat, ale já jsem vběhl do ohně. Pojďme dát... Co pak to je? To je... We need guns. More guns.
Šutky se ptá, jestli nevíme něco k engineu a jestli ho používala nějaká jiná hra. Víme, že se jmenuje MaxFX. A má základ z Quake 3 arény. A jestli ho používala jiná hra, to si nejsem úplně jistý. Víme, že nějakou dobu byl součástí benchmarku. Který je o Future Marku? 3D Marku. Jo, 3D Marku. A byla to právě ta scéna ze závěru, která jako měla taky připomínat Matrix, byť tam ale bylo těch nepřátel daleko míň, takovýho výtahu v budově, kde sídlela. Mám Coco Commando. Novida, výborně. Dělalkon se ptá, kolikrát jsme Maxe dohráli. Moc krát. Jsem ho dohrál tak třikrát. Já jako nemůžu říct, že bych ho jako dohrál jako od začátku do konce xkrát, ale jako většinu těch misí jsem prošel fakt jako moc krát. Tak, Guest 898 se ptá, jestli jsi to hrál na PS2. Já to teda jenom přeskakuju, abychom se tady nezdržovali u toho komiksu, ale ten komiks pro mě taky znamenal hodně. Na tehdejší dobu jsem se fakt užíval to namluvení. A to, že když tam bylo třeba jakože postava šustí papírem v tom komiksu, tak jako v tom zvuku bylo šustění toho papíru. A já jsem dokonce, je to třeba rok zpátky, popadla taková jako takový stesk po tom komiksu. A na internetu je dostupný normálně jako, nevím jestli ve Flashi, nebo prostě můžeš se opustit přes nějaký webové stránky. To bylo pěkný. Tohle je taky pěkný. Dvojce. Oni vyslyšeli, nevím, jestli to bylo volání hráčů, ale vyslyšeli to, co já jsem jako trošku v to doufal. A to, co ty jsi zmiňoval i v tom několikrát už propíraném podcastu, že tam ve dvojce byl mod Enemy Dispenser. Jsi jako si mohl jako formou, kolik vln zvládneš. Jsi prostě jako, no, to nebyl mod Enemy Dispenser. No, nebyl to Enemy Dispenser, ale bylo to jako, že něco jako horda prostě. Jako jasně, no. Vystřílej prostě, kolik nepřátel zvládneš. Oni se tam furt objevovali na nějakých místech, jako, že tam byly nějaké podstavce. Myslím, že jsem Dead Man Walking, ale... No, něco tak. Ale tak, Enemy Dispenser bylo speciální tlačítko tady v jedničce v tutoriálu, který ti vždycky jako na tom samém místě naspawnovalo asi 4 nebo 5 nepřátel a ty ses mohl, nebo já jsem se tenkrát mohl do nekonečna bavit tím, jak je v podstatě pořád stejně, ale vždycky aspoň trochu jinak odpravuju. Šotky se ptá, jestli chceme Maxe Payna 4, na to už jsme odpovídali, v zásadě asi spíš ne. Tak to detekce jako zásahů tady trochu zkomírala. Co takhle si to uložit těsně před tím skokem, abych nemusel absolvovat to? Nebo tam hodit granát a... Nebo tam hodit granát. Jo, ono to vlastně tady ustřelí i ten roh. Ty chytrý jméno. Jsme ještě mohli ukázat engineovou vymoženost. David Joe se ptá, jestli jsme někdy hráli mod New York Minute. Ne. Ani já. A musím říct, že ani mě to jako nemrzí, že to není nic pro mě. Já se nerad jako takhle stresuju. Ne, že bych se nerad stresoval teda, ale mě nebavil ten mod New York Minute, co musím přiznat. Videk se ptá, jestli se v tom skoku, v kung-fu módu, může střílet. Hned zjistíme, nedá. Ne, tak, ne. A vypadá to hezky, i dneska.
Všetky z těch chvály za tvou hlubokou znalost díla tadyho prečeta. Tak? Jak to? Nevím. Jsem asi zase něco psal na internet, když jsem ho ožral jiné, nebo... Znáš mě, já jsem ožralý furt. I no, teď. Samozřejmě. Zejména to hrozně, pivo, to ti prostě nedá jsem. Spát. Já fakt jako, já když nejsem pod parou, tak jsem pod parou. No. Přemýšlím ještě nad nějakou zajímavostí, kterou bychom mohli o Maxovi říct, jestli jsme ještě něco neopomněli. Dialgon se ptá, jestli má tenhle ten díl taky skrytou scénu na nejtěžší obtížnost, jako má dvojka. Já si taky myslím, že ne, že Max Payne 1 končí vždycky stejně, nebo minimálně jsem o tom nikdy neslyšel, ale ve dvojce vlastně na nejtěžší obtížnost ona přežije, což je mini spoiler, sorry. Ale... Myslím, že není kanonický ten mini spoiler, že oficiálně jako má umřít. Vyleze pár nepřátel, že jejich inteligence byla strašná, tak tady budou líst jako po schodech, tuším. No nebudou, protože tady to mají chytře. Tam mají ten laserový ten a oni nepůjdou prostě přes ten laserový ten, aby se jako zabili sami. Škoda. Jako tě upozorňuje, že si právě házel garnátem, což je něco, čím se vyhrožovalo v knize Kobercové. Kterou jsem teda já čet a tohle si nepamatuju, ale já jsem... Tak já jsem ji nečet, no, ale já jsem ožralý furt. Neviděl, říká, že po dohrání na nejtěžší hra odemkne bonusový level. Fakt. Tohle ta podoba zaměřovače má někdy prostě svoje výhody. To můžeš si změnit, myslím. Že tam je edit crosshairs. Ale nikdy jsem to neudělal, mně se to já, právě jako docela líbilo, že je jako minimalistický a nepřekáží v tom hezkém výhledu. No. Já myslím, že jeden z těch nepřátel měl jako granátomet nebo nějakou takovou věc a vystřelil jako přímo před sebe. Myslíš granátomet? Granátomet, no. No ale to je skvělý... Pojďme se podívat ještě na nějakou jinou. Dejme tam tu vilu, protože ta je... Ne, taková... víš, co dáme? No, a tím to vlastně můžeme hezky ukončit. Jo? To je hezky. Taková, no. Já myslím, že hezky ne. A ten druhý je fakt vypečený, ten jako už vážně stojí za to. A vlastně tenhle ten drogovej trip bourá čtvrtou zeď. Jestli si pamatuješ. Ne. Protože ty v jeho rámci zvedneš několikrát telefon. A při tuším prvním hovoru tě tvoje mrtvá manželka upozorní, že jsi v komiksu. A při druhém tě upozorní, že jsi ve videohře. The letter was staring at me. Host 320 se ptá, jestli předtím náhodou nebyla ještě jiná hra s Bullet Timem, která se jmenovala Requiem Avenging Angel, což ano, byla. A tuším, že to jako nebyla úplně jako jediná hra s Bullet Timem, že ještě byly i jako další, takže... Já myslím, že to byla úplně první hra, ve který se ten Bullet Time objevil v té podobě, v jaký ho známe tady. Guest 898 říká, co tak příště Killswitch? Teď si dáme od retra na týden pauzu, pokud teda kluci nebudou chtít si něco zahrát, protože já se vzdaluju dopryč. A... No my si něco možná, no já se vlastně nějaký zdaluju dopryč, takže když si, že když si Jirka bude něco chtít zahrát v retru, tak... A hurá na tenkou červenou linii. No, tak s tím skákáním to bude skvělé. No, paráda. No tak,
To je v pytli. Ups. No, takže jak je ještě jeden? The Manor. Ten je fakt dobrý. Nebo Captain Baseball Bat. A, já si můžu zahrát, no vida. To byl Pavel. Ano. Pohnul jsem klávesnicí. Tak nám to tady taky říká. Vince Mangiano, Pilot Providence a Joe the Pain Salem. To jsou vzpomínky prostě. Tak to bych dohromady nedal. Zkus to jít jako kung fu. Jako jenom s úderama. Teď znáš kung fu. Dobře, tak pokus. Co to tady? Pane, o cože? Teď znáš kung fu. Ne, já si chci zastřílet. Koukám, že oni taky znají kung fu. No právě. Aha. Teď znáš kung fu. Jako to, že tady nevidíme to množství nábojů, je docela nevýhoda. A to kung fu není moc účinný teda proti lidem, který... Není, no. Takže berete. To je nádhera. Já vím, co chceš. Ale ono mu to přezeď neublíží, viď? Ach jo, to je blbý, že tady nefunguje ten shoot dodge. Funguje? A jak? Musím jako skočit a... Ne, normálně. No nefunguje, když dám... Kde je sakra, to berete zase. Když podržíš, tak prostě střílí. Byl tvůj kouč. Nechceš být radši můj gauč? To byl Pavel. Teď tuším, že když vystřelíš do těch sudů, tak oni pak jako krvácí. Já taky krvácím. Je hodně krvácíš, a 9. A to je tak, přátelé, když se člověk, který už hodně dlouho nehrál střílečku na myši, pustí do něčeho podobného. A to já. Střílečky na myši nehraju vůbec, protože nemám doma myš. Nekecám. A stále si to dávám. No víš, jsi MVP. Jsem neuvěřitelný. Věříš? Ten se vám řikotálil, jak na Spartaky, co? Ano, je to šikla. Teď máš takových nábojů, celých 20. Nic moc. Čeče, ale na ten konkrétní úroveň si nepamatuju. No, my se tady z toho sklepa za chvíli dostaneme právě ven, víš. Pak takže... si to pamatovat budu, asi si myslím. Ten to dostal. Ten dostal počuní, co? Koukej, je tam shoot dodge. Ty znáš kung fu. Přebíjíš tím, že klikneš kolečkem. Jo, ty si to přehodil. Aha. To lidi možná budou znát. Hra, která se jmenovala Codename Outbreak. Jo, to byla taková nějaká ukrajinská nebo polská nebo něco takového. Tam jsem se poprvé naučil, že přebíjení vždycky okay. Jenom na kliknutí kolečka. F5? Mhm. Okay. Takovýhle věci už jsem měl. Musíš spustit animaci. Jo, vlastně tady má ty vyložené karty. Mezerník a... Představ si to, mě by je zajímalo, nevím, jestli to někdo udělal na nějakým College Humoru nebo nějakým Onionu nebo tak, no. Ale shoot dodge z pohledu nepřátel, že jako... Co dělá? Z
tam prostná cvičení prostě. Vylez, nebo už je mrtvej. No on ví kung fu prostě. Aha, dobře. Tam zabil sám, ne, jestli zmlátil od ten stůl. Prostě, když máš dva ingramy, tak jedině zapauzování času, žádný šup dodge, prostě pauza a... Zhyň, tak. Zhynul. Udělej mi radost, zakončíme tenhle ten let's play tím, že se dostaneš až na ty schody velký, pak si necháš aspoň jeden náboj do brokovnice a uděláš jakože skok dozadu po těch schodech a vystřelíš na ten obraz, který je nahoře. Dobrá. Vybavíš si tady teďka tu cestu? Ne. Jo, oni teďka otevřeli ty dveře. Trej. Myslím, že v této místnosti už budou ty schody. Tak ještě ne. Vezmi si beretu. Jdeme si zahrát na piano. Ježiš, já snad až přijdu domů, tak si to zahraju. Tak když jsi to koupil, tak už bys to... Tady už jsi byl. Bych si to třeba jako optimálně zahrál na PCčku, viď? Viď. Tabulátor, když tak nemáš. Já jsem to používal vždycky backspacem. A už. Tabulátor je lepší, protože je blíž. Tak jako je možný, že v tom roce 2001 jsem to hrál ještě na šipkách, víš. To je strašný, to je strašný. Tady jsou ty schody a bacha, za těma schodema je. Ne, by ty si vyplejkal. Tady tam znamená asi 30 nábojů. Razem jich máš 7. 6. 21. Cípni, tak. Hmm. No. A tady tě. Skok ne? Dozadu a vystřel. Jako myslíš shoot dodge dozadu, ne? Víš, proč jsem chtěl, abys tohle udělal? Protože to bylo u recenze v levelu. Byl přesně tenhle ten obrázek, že skákal dozadu. Od toho a vystřel a ve chvíli, kdy se ty náboje jako zaklesly do toho obrazu, tak udělal ten screenshot. To je hezký, čekaj, ještě můžeme udělat jednu věc. No, tak to vypadá fakt hnusně. Au. OK, já si myslím, že pro naší retro ukázku to stačilo. Přepni nás zpátky do studia. Máme tady ještě nějaký zvídavý dotazy z chatu, který jsme pominuli. To nevím. David Joe říká, že příští týden bude Star Trek týden. Asi jo, protože Jirka bude mít pre. Ale pravděpodobný. Malej teaser, já jsem se teďka taky začal koukat na Star Trek, protože přece jenom jako když jste nějakou dobu v tom prostředí, malej tak teaser, je to... Malej teaser, já ne. Tak, no, protože ty nejseš tady prostě jako permanentně u zdroje. Každopádně, doufám, že se vám dnešní retro líbilo. Nám se teda líbilo. A tenhle ten týden se ještě minimálně jednou uslyšíme, tradičně v pátek v 8 večer si můžete poslechnout podcast. A navíc se ještě jednou uvidíme, aspoň teda jako my s Jirkou, protože jsme natočili pro vás včera takový povídání o projektu Spark a Jirka by ho do konce týdne měl vydat. Ano, při tom povídání mezi Jardou a Jirkou přeskakovala taková jiskra. Já jsem to pochopil a už nás prosím tě stáhni z vysílání. Okay. Už se nemůžeš udržet, chápu. Já jsem ožralý, že jo? Permanentně. Tak jo, takže děkujeme, že jste se dívali, mějte se fajn a zase někdy. Čau. Já jsem to pochopil a už nás prosím tě stáhni z vysílání. Okay. Už se nemůžeš udržet, chápu. Já jsem ožralý, že jo? Permanentně. Tak jo. Takže děkujeme, že jste se dívali, mějte se fajn a zase někdy. Čau.